jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede, jede do dále. Ahoj děti, dnes si budeme povídat o dopravních prostředcích, jako jsou například auta, letadla, vlaky, lodě a podobně. Dopravní prostředky přepravují osoby nebo nějaký náklad do blízkých či vzdálených míst, a to nejen v rámci naší země, nýbrž i po celém světě. Na tomto slajdu můžete vidět, kde všude se mohou dopravní prostředky pohybovat. Tak například vozidla, po silnici nebo po kolejích. Po vodě plují plavidla a po nebi létají letadla. Pojďme si teď jednotlivé druhy dopravních prostředků pojmenovat. A začneme třeba silničními vozidly. Mezi ty patří třeba auto, autobus, trolejbus, motorka, kolo, traktor nebo nákladák. Po kolejích jezdí vozidla jako vlak, tramvaj nebo metro. Plavidla jsou například různé lodě, jako parníky, plachetnice, motorový člun a další. No a tady máme dopravní prostředky, jako je letadlo nebo vrtulník. Dopravní prostředky slouží k hromadné, osobní a nákladní přepravě. U nás je hromadná doprava řešena nejčastěji autobusy. Ty červené jezdí obvykle po městě a jeho městských částech a ty fialové nebo modré zajíždí do okolních obcí kolem města. V menších městech nebo na vesnicích může hromadnou dopravu zajišťovat například i příměstský nebo lokální vlak, takzvaná lokálka. Ve velkých městech, jako je Praha, Brno, Ostrava, se můžeme povozit ještě tramvají, trolejbusem, v Praze metrem, města, která mají ve svém okolí přehrady, tak parníkem, a součástí pražské místní hromadné dopravy je na řece Vltavě ještě i přívoz. Státy, které leží u moře, jako například Itálie, Chorvatsko, Řecko, mohou k místní hromadné dopravě využívat například i trajekt, který zajišťuje přepravu osob, aut a někdy dokonce i vlaku najednou, například mezi dvěma mořskými břehy. Do velmi vzdálených zemí a míst je asi lepší letět letadlem. Věděli jste, že letadlo řídí pilot a místo volantu má knipl? Po moři můžeme do velikých dálek hromadně plout, třeba na takovém obrovském zaoceánském parníku. Víte, že loď řídí lodní kapitán, místo volantu má kormidlo a že lodě kotví neboli parkují v přístavu? U nás však do cizích zemí nejčastěji cestujeme vlakem nebo rychlíkem, který řídí strojvedoucí neboli strojvůdce. První vůz vlakové soupravy se jmenuje lokomotiva a ty ostatní vozy za ní se nazývají vagóny. No a dalším poměrně častým hromadným dopravním prostředkem do cizích zemí je u nás určitě dálkový autobus. K osobní přepravě určitě nejčastěji využíváme osobní auto, které můžeme jinak pojmenovat jako automobil, vůz, kára, bourák a podobně. Víte, že pojem automobil původně pochází z jazyků, jako je řečtina a latina, kde toto slovo doslova znamená samohyb? Dalšími osobními dopravními prostředky jsou motorky nebo kola. Pamatujte na to, že pokud někam vyrážíte na kole, musíte být hlavně přistížené viditelností, dobře osvětlení. Ostatně viditelné osvětlení, jako zadní odrazka červené barvy nebo ty oranžové na obou stranách pedálu, jsou stejně ještě i s dvěma na sobě nezávislými brzdami povinnou výbavou kola. Cyklisté mladší 18 let musí mít na hlavě řádně připevněnou ochranou přilbu. A takto na kole rozhodně ne. I při jízdě na kole musíme dodržovat silniční předpisy. Rozhodně se nechovejte jako tito nebezpeční cyklisté. Ohrozili byste nejen sebe, ale i ostatní účastníky silničního provozu.
Při jízdě musíš mít nohy na šlapátkách, držet se řídítek a už vůbec ne takto převážet jinou osobu, věc nebo zvíře, nebo se přidržovat nějakého jiného vozidla. Jízda po chodníku je na kole zakázána, abychom neohrozili chodce. Pokud je na silnici zřízen jízdní pruh pro cyklisty, musí ho cyklista použít. Pokud v blízkosti vozovky existuje stezka pro cyklisty, musí ji cyklista rovněž použít. Děti mladší 10 let nesmí jet na silnici na kole bez doprovodu dospělého a vždy jezdíme v dostatečných rozestupech za sebou. Jestliže jako cyklisté nemáme k dispozici ani jízdní pruh pro kola nebo stezku pro cyklisty, jezdíme na silnici při pravém okraji. Po vodě se osobně můžeme přepravovat například na motorovém člunu a ve vzduchu zas helikoptérou neboli vrtulníkem. Nákladní doprava zabezpečuje převoz nejrůznějších věcí a zboží, jako například potraviny, oblečení, drogerie, stavební materiál, auta a podobně. Na kratší vzdálenosti se hodí například takzvaný nákladák a na delší tratě je to spíše kamion. Dodávky jsou vhodné na doručování menšího zboží, které si objednáte například na internetu a docela často je pro svoji práci využívá i pošta. Převoz nejrůznějšího nákladu umožňují i nákladní vlaky. Sem tam můžeme na vozovkách spatřit i různá zemědělská vozidla, jako například traktor a kombajn, které mohou mířit za prací na pole. Traktor může posloužit k údržbě silnic, a to například tím, že sekačkou seče trávu při okrajích takovýchto druhů silnic. A určitě už jste na silnicích několikrát spatřili různá stavební auta, která ji buď přímo opravují, anebo jedou někam za prací na stavbu. Ke své práci potřebují vozidlo i popeláři, kteří zajišťují odvoz komunálního odpadu. Na pomoc lidem vyjíždějí do ulic nejrůznější druhy dopravních prostředků policie, záchranné zdravotnické služby a hasičů. Přivolat si je můžete na tato důležitá telefonní čísla. Policii voláme na číslo 158, hasiče na číslo 150 a zdravotnickou záchrannou službu na číslo 155. Pojďme si teď ještě něco říct o účastnících silničního provozu. Patří mezi ně řidič, cestující a chodci. Abychom se na vozovce či chodníku cítili v bezpečí, musí řidiči, cestující i chodci dodržovat pravidla silničního provozu. Jejich porušení se trestá. Pravidla nám jistě pomohou dodržovat například světelné semafory, dopravní značky nebo různá značení na silnici jako přechody pro chodce. Dopravní značky máme příkazové, které řidičům něco přikazují. Například, jestli mají jet vpravo nebo vlevo a podobně. Výstražné dopravní značky upozorňují chodce a řidiče na různá nebezpečí. Mají trojúhelníkový, červeně orámovaný tvar a patří sem například značky jako pozor, přechod pro chodce nebo pozor děti. Zákazové dopravní značky řidičům něco zakazují, jsou kulaté a červeně orámované. Patří sem značky jako například zákaz vjezdu všech motorových vozidel nebo zákaz zastavení. Informativní dopravní značky nás o něčem informují, tak například, že v blízkosti někde je parkoviště, první pomoc, nemocnice a podobně. Pak máme ještě značky, které upravují přednost jízdě. Jsou umístěny na křižovatkách a jsou to značky jako hlavní silnice nebo stůj dej přednost jízdě. Bezpečnou dopravu pomáhají řídit samozřejmě i semafory. Pro řidiče jsou to semafory se třemi barevnými signály. Na červenou musí všechna auta stát, na oranžovou nebo žlutou se připravují k jízdě a na zelenou mohou jet kam potřebují. Pro chodce jsou určeny semafory se dvěma světelnými signály. Na červenou stojíme, na zelenou přecházíme. Pokud na nějaké složité světelné křižovatce semafory momentálně nefungují, pomáhají řídit dopravu dopravní policisté. A teď ještě něco k pravidlům pro chodce. Za prvé, když chceš přejít přes silnic nebo cestu, nejprve se zastav.
Za druhé, před přecházením se dobře rozhlédni, nejprve doleva, pak doprava a ještě jednou doleva. Za třetí, silnici přecházej pěkně v klidu krokem. Na přechodu se nestrkej s kamarádem a také po něm neběhej. Za čtvrté, v průběhu přecházení přes cestu se znovu několikrát kolem sebe rozhlédni. Za páté, silnici přecházej co nejkratší cestou. Je-li blíže než 50 metrů přechod pro chodce, odchod nebo nadchod, musí chodec přecházet jen na takto vyznačených místech. Tam, kde je chodník, musí jej chodec použít. Po chodníku chodíme vpravo. Tam, kde chodník není, chodí chodci při levém okraji vozovky. Vidíme tak protijedoucí vozidlo. A teď si dáme zvukové pexeso. Poznáš dopravní prostředky podle zvuku? Tak toto byla motorka. Teď jste slyšeli vlak. Takto houkají požárníci. Teď projela tramvaj. Takto zní letadlo. No a naposledy jste slyšeli sanitku. A jako vždycky na závěr tu mám pro vás několik otázek a úkolů. Za prvé, k čemu slouží dopravní prostředky? Za druhé, který dopravní prostředek se pohybuje po silnici, který po kolejích, který po vodě a který po nebi? Za třetí, vyjmenuj dopravní prostředky, které jezdí obvykle po velkých městech. Za čtvrté, vyjmenujte tři dopravní prostředky hromadné dopravy, které jezdí obvykle do dalekých míst. Za páté, jak se nazývá řidič letadla, lodě a vlaku? Za šesté, vyjmenujte tři dopravní prostředky pro osobní přepravu. Za sedmé, jmenuj účastníky silničního provozu. Za osmé, co musí obsahovat povinná výbava cyklisty? Za deváté, jak se musí chodec rozhlédnout na přechodu bez semaforu? Za desáté, vyjmenuj záchranná vozidla a jejich důležitá čísla. Já vám moc děkuji za pozornost a někdy příště naschle.